Ptáte se, co miluju na závodění? Ten pocit, když se šlápnu plyn. To skučení pneumatik. Smrad benzínu a vítr, který si pohrává s mými vlasy. Ale především je to rychlost, kterou se řídím k cíli. Tak hele, brzdi jo. Jednak nemáš vlasy. A za druhé, rivalové nejsou běžná závodní hra. Dobře, možná má závodní téma a po plánu pohybuješ roztomilými barevnými formulkami. Ale v jádru jde především o sázky. Jo, mluvím o penězích. Peníze, ty já mám? Jasně, že jo. Všichni jsme v balíku. Ale jenom jeden na tomhle závodě skutečně balík viděla. Ale hezky po pořádku. Rivalové nabízí zábavu pro 2 až 6 hráčů na krásnou půlhodinku. Hraní se také dělí na dvě části. Nejprve je aukce, kde peníze investujete a nakupujete formule. A pak sám závod. Teď mě ale dobře poslouchejte, tím nejzajímavějším na hře je, že neovládáte jen své formule, ale všechny. Jedu! Pravidla této hry jsou geniálně jednoduchá. Během svého tahu prostě z ruky zahrajete jednu kartu a provedete všechny pohyby, které jsou na kartě uvedeny. Najednou ale formule řídíte vy a můžete svým protihráčům pořádně zatopit. Ho! Projedete vnější stranou oblouku a pěkně si trasu protáhnete, nebo rovnou skončíte v zácpě, aby se protivníkova formule nemohla hnout. Právě pohyb formulí je ten puzzle, který z rivalů dělá tak zábavnou hru. Vaší hlavní snahou může být třeba blokování. Všimněte si, že některé průjezdy pojmou jen jedno auto a vy ho tak chytře nastrčíte, že ostatní se o něj zastaví a přijdou o řadu pohybu, zatímco vaše formule vystřelí volně k cíli. Nevždy ale taková zákeřnost vyjde a sami se můžete snadno dostat do maléru. Vraťme se ale na začátek. Do ruky dostanete karty pohybů a vidíte, že třeba oranžová je vaše silná barva, takže byste chtěli koupit oranžovou formuli. Na konci totiž dostane její vlastník za umístění peníze. Za první místo je to neskutečných 12 milionů. Jenže jak jsem říkal, formule něco stojí. A od toho je tu dražba. Já mám rád oranžovou. Jenže takhle to nefunguje. Chcete oranžovou? A kolik nabídnete? Dáte 3 miliony s tím, že ji stejně nikdo tak moc chtít nebude? Nebo si to radši rovnou pojistíte 6 miliony? Když dojede první, tak se vám to vrátí. Ale co když propadne? Nedostanete se do mínusu? Tak přesně tyhle otázky vás budou trápit od samého začátku. A už v tento moment můžete udělat zásadní chybu a tím si prohrát hru. Obecně totiž platí, že nákup více formulí neznamená jisté vítězství. Představte si hru ve dvou. Protivník koupil 2 formule, kterým vážně věří, a vy máte 4. Jen těžko se vám povede všechny dobře umístit. Velmi snadno se vám taky stane, že vypálíte se svým autem kupředu, ale na to, abyste ho dotlačili za cílovou čáru, už nemáte dost karet. A tak spoléháte na pomoc soupeřů, jenže ta nevždy přichází. A ta hra může skončit klidně tím, že auto, které dosud jasně vedlo a všichni na něj sázeli, zůstane trčet někde v cílové rovince. Rivalové vám však dávají ještě druhou šanci, jak chyby z počáteční aukce trochu narovnat. Jednak je to samozřejmě chytrým pohybem, ale především pak vsázením. Během závodu dostanete možnost si 3x vsadit na favorita, jakmile formule překročí jednu z těchto linií. Pokud váš tip bude správný, vyhrajete další peníze. V tuto chvíli se musíte jasně zeptat, stále ještě věříte ve výhru vlastní formule? Nebo radši vsadíte na auto, ke kterému shodou okolností máte taky dobré karty a můžete mu tak trochu pomoci, a to i když patří soupeři? Pak jsou tu karty schopností, které ohýbají pravidla a někdy se dokonce používají v tahu cizích hráčů. To vše znamená, že hra je plná hráčské interakce, ať už se budete navzájem blokovat, nebo si dokonce pomáhat. Musím uznat, že najít pro rivaly nějaká vážná negativa je opravdu těžké. A to hlavně proto, že to je dobrá hra s přístupnými pravidly a krátkou herní dobou, což fakticky znamená, že jakmile dojedete závod, vždy se objeví někdo, kdo si bude chtít dát ještě jeden.
Navíc tyto počítací tabulky si můžete schovávat jako vzpomínky na jednotlivé závody a smát se tomu, když někdo zaplatil balík peněz za auto, které dojelo poslední, nebo obdivovat, když někdo vydražil nikým nechtěné auto za pakatel a ještě s ním troufale vyhrál. Herní deska má dvě strany, kdy se trať trochu liší. Upřímně, ale ona jednodušší varianta s méně zúženími má smysl tak maximálně na tréninkovou hru. Pokud přemýšlíte, kterou hru koupit na Vánoce, abyste si ji užili s celou rodinou, dejte Rivalum šanci. Je to přístupná hra, která netrvá hodiny a náhoda v ní nehraje rozhodující roli, jako třeba v podobných velbloudích dostizích. A téma? Formule mě vůbec neberou, ale tuhle hru jsem si fakt užil.